Tak jo. Kamera, akce. Já můžu vedle sebe přivítat tady našeho dnešního interpreta, jeden z hlavních pilířů teda kulturního léta, oslav 350 let Humprechtu, letos slavíme, takže i jednoho z gratulantů tady Humprechtu, písničkáře Voxel. Ahoj, zdravím, zdravím tady všechny potenciální diváky, kteří tohle uvidí. Tak jaká byla cesta? Cesta byla úplně v pohodě. My tím, že jsme zvykli za víkend najezdit přes 1000 km třeba, tak vlastně teď jsem přespával v Praze od toho kamaráda a tokáče, písničkáře, tak to bylo asi hodinku, takže plná pohoda. Oproti tomu, když to porovnám s koncerty, kdy jezdíme třeba 3-4 hodiny na úplně druhou stranu republiky, takže takový menší výlet tady. Já jsem si poslouchal to i tvoru, samozřejmě známý ještě dřív, než jsem přijel. Zaujalo mě na té první desce album, tam si hrál s takovými styly, že vedle písniček, jako je třeba Trip, která je taková folková, kytarová, příjemná, tam byly písničky typu Hitmaker, kterým naopak měly takové rozjuchané. Takové party songy, no. Ano, přesně tak. Když to mám o týden efektu, už máš vyladěnou formu, kdy jenom s kytarou, zní to pěkně. Jaká byla ta změna? Proč jsi se rozhodl tak? Protože je to docela razantní. Razantní to bylo určitě, já jsem vlastně ze dne na den přestal hrát s DJem, a když jsem vlastně dřív dělal elektropop, dělal jsem úplně jinou hudbu, cílil jsem na jiné lidi, vystupoval jsem úplně v jiném konceptu. No a mi to prostě jednoduše přestalo bavit, mě to přestalo naplňovat, já jsem jezdil po diskotékách, hrál jsem většinou kolem 1-2 ráno a uvědomil jsem si, že hrát pro pár podnapilých lidí, kterým jde hlavně o to si udělat třeba fotku, protože tam vidí někoho z očka nebo z rádia, tak jsem zjistil, že tohle není úplně to, co chci, to není můj záměr hrát takhle. A jednou jsem zahrál na akci, kde chtěli, aby zahrál akusticky, tak já jsem vzal kytaru, protože já jsem vlastně vždycky inklinoval k akustické hudbě, i přesto, že jsem teda vystupoval tu dobu s DJem. No a od té doby mě vlastně to tak nadchlo, to akustické hraní, že jsem se rozhodl, že takhle budu vystupovat pořád a od té doby se mi to drží. No ale zrovna tenhle přelom proběhl v průběhu nahrávání první desky, takže tam jde krásně slyšet, které písničky patří k tomu staršímu období a které vlastně se staly až po tom zlomu. Takže ta deska byla ještě taková docela schizofrení, ale na druhé desce, která se jmenuje Motive Effect, tam už jsem měl jasný záměr, jak chci, aby celá deska zněla, celá deska vypadala a co by měla předat lidem. Je to slyšet. Na první desce některé songy textoval Xindel X. Jsem správné informace, druhá to už je pak hlavně Pokáčova záležitost. Spolupráce s tady těma vyhovuje ti Pokáč třeba víc? Vybíráš si texty? Tak já hlavně jsem prošel takovým vývojem, že na první desce jsem toho dělal opravdu minimum, že jsem hlavně teda zpíval, ale co se týče aranží, co se týče skládání té hudby, tak tam jsem dělal opravdu minimum. Na druhé desce jsem si řekl, že dělám komplet hudbu a nahraju si téměř všechny nástroje, takže jsem měl o to větší radost z toho, že je tam vlastně maximum ze mě a textově se podílel na druhé desce kompletně Pokáč. No a na třetí desce, kterou teďka připravuju, tak tam se to posunulo zase dál, že mám teď písničky, kde dělám jak hudbu i texty a hrozně mě tenhle posun baví vlastně, že od něčeho, co mi bylo tak nějak ne přiřazeno, ale od něčeho vlastně, s čím jsem neměl až takový vztah, tak se to vlastně od té doby posunulo do momentu, kdy už ty písničky jsou pro mě extrémně intimní, extrémně zásadní, protože do nich reflektuju to, co prožívám. Ale musel jsem k tomu nějakým způsobem dozrát. Musel jsem tomu dozrát, co se týče nějakého sebevědomí. To je podle mě strašný super sluha, ale i zlý pán, kdy vlastně, když člověk to sebevědomí má, tak se nebojí samozřejmě prezentovat to, co tvoří, ale zároveň, když to přežene s tím sebevědomím, tak už pak nemá o to odstup a dělá věci, které podle mě nejsou úplně ideální a správné. Takže pro mě vlastně je krásné furt hledat nějakou tu cestu k sobě a hledat cestu k tomu zdravému sebevědomí. A teď cítím, že to dál pokročilo v tom, že nové písničky udělám kompletně sám. Když se narazil na tu třetí desku, bude podobná jako druhá? Budeš pokračovat v tom folkovém s kytarou stylu? Určitě se to bude držet v takové té písničkářské formě, ale spíš co se týče skládání. Já bych rád zase malinko poexperimentoval se zvukem, kdy některé písničky jsou vyloženě akustické, mám třeba písničku, kterou bych chtěl nahrát s cymbalovou muzikou, už vím přesně s kterou. Od nás Kopřivnice, odkud pocházím, tak je skvělá cymbalová muzika Pramínky, kde hraje vlastně kamarád, s kterým jsem měl dřív kapelu asi 8 let.
takže se to všechno takhle teďka propojuje zase, to, co se rozpojilo, tak se zase propojuje. No a chtěl bych spolupracovat i s jedním zahraničním producentem, kterého jsem si našel a který dělá jako skvělé hity a opravdu světové písničky, které hrajou po celém světě. A pro mě už jenom to, že vlastně jsem si uvědomil, že to prostě chci zkusit a chci ho oslovit, samozřejmě vůbec nevím, možná mi pošle někam, možná vůbec neodpoví. Ale už jenom ta cesta, která tomuhle způsobila to, že vznikly už asi 3 písničky kvůli tomuhle, protože když má člověk nějaký motor hnací, když v sobě zažene ten plamen, tak už jenom to je krásné. Prostě když ta cesta se stane cílem, že jo, zenové, klasické. To je pěkné. Ty, pokáč, kebabe. Názorově rozporuplná skladba, co si budeme povídat. Už nám i smazali z YouTube, pak se nehodili, no. Ano, tak my máme na Špeci Humprechtu turecký půlměsíc, takže už jsme se stali taky terčem podobných vtipáků, přestože my ho tam, říci, máme z úcty k jednomu pánovi, který nebyl Turek, každopádně Turecko měl obzvlášť rád, takže k němu tam máme turecký půlměsíc. Každopádně, jak vás to napadlo? Byl to záměr, nebo jste se nudili odpoledně? My většinou se tak nudíme, že improvizujeme a napadlo nás právě, myslím, že zrovna při jedné z improvizací, které děláme vždycky na hodinku a půl, si dáme buď téma, nebo prostě z toho, co se děje, z toho, co vyčteme ten den ráno ve zprávách třeba, tak z toho pak různě tvoříme, děláme improvizace a vznikají z toho často písničky. No a nás napadla tahle věc, protože my s Pokáčem jsme nastaveni tak, že xenofobie a rasismus se nám dost hnusí a připadá nám, že hudbě nemá co dělat, že hudba má lidi spojovat a ne naopak rozpojovat a vytvářet mezi nimi nějaké bariéry. A z toho důvodu jsme si řekli, že nikdo ještě neměl koule na to udělat parodii na tohle, protože zrovna tady ta xenofobní vlna je teďka dosti výrazná. Tak jsme si říkali, že my to dáme s tím, že hned nám bylo jasné, že se staneme terčem pro všechny lidi, kteří to jako mají trošku jinak. No a to se stalo a je pro nás docela zábavné si číst všechny ty komenty, ale děje se prostě to, co ti lidi dělají pořád, že oni jako jenom vykřikujou a vlastně nic se nestane, různé výhrušky, jak mi zmlátí po koncertě a podobně. Je to docela vtipné a podle mě ti lidi by si měli uvědomit, že vlastně to, co je štve, je vždycky jejich problém. Z toho já třeba vycházím a od doby, co jsem si tohle uvědomil, tak se ten můj život strašně posunul a nutno říct, že je k lepšímu. Každopádně ke konci, ty, Humprecht, památky, byl jsi někdy na Humprechtu předtím? Nikdy jsem nebyl, já jsem dokonce ani nevěděl, že Humprecht nějaký existuje. I když jsem možná jsem zaznamenal název, jméno, ale vůbec jsem nevěděl kde, co kdy, proč a proto jsem rád, že můžu díky vlastně tomu, co dělám, díky hudbě, navštívit právě místa, o kterých jsem dřív nevěděl. A to je podle mě jedno z nejkrásnějších věcí, že se člověk podívá na tolik míst, pozná tolik lidí, už tady kolik vás jsem tady poznal kolem tohohle místa, už to je super, já jsem za to hrozně moc rád. A je super, mám vlastně už zmapovanou republiku a vím, kam pak vzít třeba rodinku svoji a ženu asi na výlet. Budete jít dělat. Tak, tady je Oxel, tady je naše hvězda, on už musí jít, za chvíli teda začínáme. Rozespíváme, je to další hvězda na Humprechtě, já teda děkuji Oxlovi. Já moc děkuji a za pozvání. Snad ještě někdy naslyšenou. Já se těšit. Tak jo, tak šmik. Je to tam.